Co všechno v dnešním díle uvidíte? Ty blbec. Ne. A teďka tam bylo 10 dia. Tam byly dia? Nevím. Já to jenom říkám, že by to byla debilní náhoda. Že by tam zrovna byly dia, ty jsi to takhle zničil. Já jsem tam na to nechtěl skočit, ale... Tak proč tam vůbec skáčeš, proč to mě typně zničil? Ne, já jsem byl na posledním bloku, ale prostě jenom jsem sešel a najednou to buchlo. Já jsem to viděl, jak jsem skočil na ten pressure play. Tak čo, tady tady je Michal a Lenny. Nazdarek, zdarek. A vítáme vás u 41. dílu naší survival série, klasický survivalu. A co v dnešním díle budeme dělat? V dnešním díle... půjdeme na průzkum. Teď říkal jsem, z tebe vypadne. No, půjdeme na průzkum, půjdeme jakoby tam diagonálně jakoby zahrát, jak teďka koukám. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme pátek, 3. února, čtvrt na 11 dopoledne, pololetní prázdniny, zeleny. Že co? Že jsou pololetní prázdniny, co? Pohoda. No. Tak jo, stopky běží a budeme vám nejprve ukrázat pár novinek, takhle ne, tam pak zase jdeš. Takže všechny ty novinky, co vám budeme ukazovat, jsou z 30. ledna, tak jo, tak ven jdeš. Já tu jenom sklidím sugarcane. To sklízíš? A jsme se dohadovali, že to nebudeme sklízet. No, a když chceš, tak to můžeš sklidit, no ale... Čeho zatím budu ukazovat ty novinky? Já jsem tady, jo. Však jo, já tě vidím. Tak mám jít ukazovat, nebo mám počkat na tebe? Počkej na mě. Tak pojď. Takže zase čekáme na Lennyho, klasika. Hrad Lentlštejn, tyjo, na to doukám, že tady pěkně dlouho. Tak, kolik jich ještě máš? Všechno? Jo, ale pak bychom udělali tu velkou megamapu, ne? Co ty na to? Koně, ty chceš. Tak, čili první novinka je, že jsem dodělal tržiště, takže se tam jdeme podívat. Když vidíte první změny. Tak, dodělal jsem tržiště, čili to znamená, že jsem to celý udělal s tombrikama. Jsem postavil tamhle ty dva stánky a... zastřešil jsem tady tyhle jeho věžičky, protože mi vadilo, jak to nemělo střechu. A potom jsem ještě tady dodělal cestu tady k tomu Lennyho domku, který jsme vám ukazovali v minulém díle. Takže to ještě nějakou chvíli je, já jsem tady akorát dodělal cestu. Tak, čili to máme tyhle ty novinky, potom... No, to se necháme až na konec těch novinek. Potom můžeme říct, že jsme kompletně dodělali led na zelené cestě v Nedru, čili ta už je kompletně hotová, co se týče ledu. Potom... Jo, Lenny, pojď. Potom teďka jdeme k pile. Dozadu. A potom máme ještě něco u lesnice, co Lenny dělal, zatímco já jsem dělal tržiště, tak to vám ukážeme až na konec toho střihnu, abyste tu... Když to vždycky jednu cestu můžu natočit, abyste viděli, že tam tenhle teda kompletně je hotovej. Tak. Takže tady Lenny udělal ještě tady ty jedny dřeva, co je na nich ta točka, já jsem si to schválně označil tou torčkou. No takhle už je sebral. Tak jo, a potom ještě jedna změna, které už jste si tady asi všimli, je to tahle cesta. Dolů. Já teďka, to jsem kopal já a designoval a teďka se asi uvědomuji, že jdu z blbý strany. Takže pokud tam není otevřený, tak... Jo, je to tu. A když udělám... Cvak. Tak to nefunguje. Jedna strana, tady by to by se ještě mělo vysunout. Nevím, proč to nefunguje. Nevím, tady jo. Něco udělal s tou torčkou. A já musím přijít na to, jak to spravit. Bo mi se zdá, že ten... Spodní se nevysunuje. A nevysunul se všechny tři. Teď se vysunul až. Teď se vysunul. Počkej, jak jsem ho vysunul, že jsem to zapnul.
Něco je špatně, něco je špatně. A jo, tady to svítí. Ježišmarja. A tady to... Taky svítí, takže tady chyba není, já se k tomu portnu, jo? No. A kde jsem? Jo, tady jsem. No nic, na to se lidi pojám za kamerou a teďka Lenny asi jdeme do nedrona. A tu ten... No, jdem. Co jsi chtěl říct? Už nic. Tak. Někdy můžeme jít do toho vodního chramu. Taky, ale to vlastně budeme mít ty poušny, ne? Až si uděláme. No. Poušny? Či jdeme do nedru a není něco tady dělá u vesnice a žádnou neukážeme tu zelenou cestu, jak je dodělaný ten led. Když ne celý, ale většinu jo, prostě nám musíte věřit, že to je hotový. Pokud tam nevěříte, tak to nemá ani cenu dát tuhle tu sérii sledovat. Je to čistě jenom o důvěře, že? Tak ne asi. Portuji. Tak, zelená cesta. Musím chvilku ale počkat. Tak už. Jsi tu? Jsi tu. Huh. Cesta k vesnici 23.10. Takže vidíte, jak tady krásně rychlý ten let. Takže, co už nám vlastně zbývá? Už jenom vlastně ta červená, co? No, a potom když tak žlutá. Žlutá, ale to nevím, jestli tam ještě něco dneska najdeme zajímavého. No, může se ptát, že něco najdem. Co jsi tam chtěl najít? Hej, něco. Například? Takže to bylo, pokud se pro tu Stronghold. Jo, Stronghold. Takže další odbočka je vesnice. A tam uvidíte, co Lenny udělal za tím, co já jsem dělal. Tržiště. A to bude z těch novinek všechno, co jsme udělali toho 30. I jak jsme tady nehráli od minulého dílu. Kde jsi? A už se blížím k odbočce. A tebe nevidím. Vesnice, jo, tady seš. Bude to? Mě to nechce portnout. Jo, už. Tak, jsme tu. A takhle na první pohled nic moc, již mi by ještě zajímalo, jestli... Jsou to nějaký mrňavý? Tady ne. Ne, ne. Ale řekl mi, že jich je tady víc, nezdá se ti, že jich je tady víc? Tady je ten golem, ale ten už to byl. No, to je jedno. A tam nahoře už to trošku vidíte, že Lenny dodělal tu věž a tam něco přibylo, takže se tam jdeme podívat. Asi vypadáme pomocí toho vodopádu, co? Lenny. Jo, počkej. Kde jsi? Se na něco dívám. 1, 2, 3, 4. Co počítáš? Nic, já jsem se jenom díval. Support. Hm? Co ve vodě, že? Máme náblny, plave. Co jeho dopad je tady dobrá cesta nahoru. Nalituju, že jsem ho tady postavil. Co ty, líbí se ti tady ten vodopád? Jo. Au. Já švihnu mečem. Tak. Wow, my ještě nejsme nahoře? No, to už tady doběhnu. Hop. Nebo ne? Jak se tady udělal? Je takhle dobré. Takže říkám, Lennyho věž je tady tak kompletně hotová, asi po dvou měsících. Že nevím, jestli si musím běhat nahoru, to jsme ukazovali u té první a tady vidíte, že přibyly takovýhle hradby. Jo, vidíš, vlastně musím nahoru, co? Abych ukázal ty hradby, takže tady vidíte, že jsou. Počkej, bacha, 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 bacha. Tak je půst, ale. Zůstaň tam. Zůstaň tam. No tak skakej. No takže tady vidíte, že takhle Lenny udělal hradby. Jau. Tak s... Blbec.
No. No, jdeme. Ale jak odsaď. Normálně, pojď. Budeš to potom zastřešovat ty hradby, aby to tady takhle nedalo spadnout. Jo. Takže ještě nejsi hotový. Ne. Tak tady ne. Tak tady. Tak tady taky ne. Jo. Jo. Tak jo. No, takže... Takhle tady to už tady je dlouho, takže já se teďka můžeme zpátky do portálu, co? Tady. Je 22 diamantů. Fy vole. A pak že nesoukromí číš. Tak jo, že my to teďka na chvilku střihneme. Ty oběhneme zpátky dolů. Domů teda, ne dolů. A ozveme se, až budeme doma na začátku průzkumu, OK, Lenny? Jsi pro? Jo! Tak jo, krátký střih a za chvilku jsme tu. Tak jo, jsme zpátky, už se portujeme, bylo to chvilka asi 2 nebo 3 minuty, takže já zase obnovu stopky, tak stopky obnoveny a čekám, než to portne. Klasika. Tak. Jo, porto nás to, tak já nevím, pojďme se ještě vyspat, aby jsme měli krásný den. Lenny. Jo. Tak jo. To pojď vyspat. A jaký máš teďka textu? Tak ten, co jsem ti posílal, ten Faithful? Mhm. Jak se s ním hraje? Jo, dobré. Jo. Ale ten Faithful, co jsem ti poslal, já taky divný. Jako je pěkný. Mně se líbí, ale asi ho nebudu používat. Ne? Tak. Ne jako ten tvůj, ale ten můj, co jsem já tobě posílal. Tak já jsem ti slyšel, tak kudy jdeme? Možná pojďme přes tržiště, ne? Je to rychlejší. Ať nechceme proskakovat tady přes tu vodu. Takže... No. Kdy jsme vlastně byli naposledy na průzkumu? Nespomínáš si? Tak 3 měsíce zpátky. Já mám pocit, že to bylo to, jak jsme našli... Proč to je tu tak divně vykousnuté? Co? No tady to asi chybí. No tak to ještě doděláme za kamerou. Teď ani nevím, kde dosti máme. Tak pojď. Takže já si zapínám souřadnice a Lenny směrem za tvůj baráček, tak pojď. Proč ji zabíjíš? Nechy. No se neumřela, tak to je jedno. Fajný viny, víč. Víš moji hlavu? Jo. Ty to jako by se vůbec neviditelný přes ty dvě. Jo, co to je? What the fuck? Hej, tak to je hodně divný tohleto. Ale Lenny, ne, tam spíš malinko doprava lehce. Asi jo, ale tu máme tež dost prostoru. Takže zkusím jít prostě nějak diagonálně. Takže... Počkej. Víš co? No. Já se ještě napíšu souřadnici, ať potom to musím hledat, takže... 4, tak teď tak na ně čekej. 99. Zetko se rovná. Tak, máme souřadnice. Ale nic se blbne se sněhem, klasika. Ty chceš tu lopatu zničit? Ne. Co to je? To je... Rufford Forest! No! Hej, mě jebne, ty vole. Hlavně to děláme 9000 bloků daleko. Ty vole, tady je kolik? 500? Ani ne? Au! Myslíš, tady do mě furt šít, ty vole? Já tady znám vypnu PvPčko jako na serveru se Zekirem. Hej, já ho vypnu. Akorát mě ničíš brnění, jestli ti to nedošlo. Poslední kuličky. Ale poslední kuličky. Ale co to tam je? Není to trhvina? Káš? Č, kaně portuješ furt? Jau. Ale, je to trhlina. Sice malá, ale je. A ty si zase kam zmizel? Vydáme se ještě, ale. Je to mi co? Jo, je tu láva. A pokračuje to. Ukaž.
Když já nemám torče, že to nemám jako svítit, ukáž? Wow, tu to je dvojitá trhlina. No. Tady jsme se někdy potom zašli teda. Můžem. Mám souřadnice, takže... Každý to aspoň bouknutý to si. Tak. Já jsem byl za tebou. Rufer Forest. To si zavšimáš teď? Rufer Forest, super. Jdeš za mnou? Jo, jenom tu něco natěžím. Co těžíš? Dřevo. Když už tu jsem. Tak když už tu jsi, ještě jo. To není 6000 bloků daleko jako ten, tam ten. Tady akorát přeběhneš kopec a seš tu. Ty jo, mě jebne tady z toho fakt. Co tam o tom mám? Aha, jenom efficiency 3. Ha? A tu jsou planiny za ním. A kde jsi šel? Portní se. No, ten strom je dobrý. Tu a tam dozadu do těch planin, vidíš je? A jakým směrem máme jít? Furt takhle tady tím, prostě... Obě dvě souřadnice, aby se měnili. Nejenom jedna, ale... Obě. Co tam zase děláš? Tak to ještě jako aspoň kácej celý, ne? Máš tady kapitátora. Ano, dýně. Máme nějaký dýně? Lony. Nevím, asi. Tak já, víš, tak se pro ně můžeme kdykoliv vrátit. Ahoj. OK. Jo, k tomu bokovi. Tak, jestli tam chceš chodit, tak... Tak, je pak zase seš. Kde máme chodit spolu? Až tam zase tady to. Jo, už to mám. Ach, jo, pak měl zbyt brče, máš zase poměrný inventář. Jinak já nevím, tyjo. Najdlouho bys ještě jako dělal tady tu sérii. Já vím, tak do těch, do toho 50. dílu. Máme 41, že? Já nevím, jestli. Rozhodně bych ještě udělal ty farmy v té trhlině. To no. Určitě. Úplně všechno, co je na TC2. No tak ty radby nevím, jestli se mi chce dělat. Že musel být velký, kolik šutrů by to spotřebovalo. Tak uvidíme. A potom, jak bys si představoval tu další sérii? Nevím, prostě nějaký seed by se vybral. Vybral? Takže nechceš nějaký náhodný, jako je Titan? Nevím, tak bychom mohli napsat nějaký náhodný. A to ještě uvidíme ještě podle mě. Nějaký 10 dílů to ještě podle mě bude, si myslím. Tak poslední by byl se nějak zabití draka. Draka? Tak jsme se přece dohodli už na začátku, že série skončí, jakmile zabijeme draka. A co by si to točil? To zabití draka, přece jenom je to takový speciál, tak... Můžem. Že by byl tvůj pohled. Máš ten nový program od včerejška ten action, takže... Zkoušel jsi to teda už? Včera ne, bo jsem šel spát. Tak, to je... Něco. Bažiny. Proč se furt portuješ? Klany, do širýho moře. Já nevím, máš to dřevo? Mám. Tak uděláš krafťáka loďku?
Díky. Tak, můžeme jet. Sice jsme mohli jet na jedné loďce, ale to je jedno. No, to furt nejsem zvyklý prostě, no. A tohle je ale dobrý, že to upravili ty lodě. To se mi líbí. Vždycky mi snášel, jak se ty lodě rozbíjeli. Flower Forest? Jo, taky už ho vidím. Tak. Ale aspoň máme Flavr. Blízko. Takže už teoreticky můžeme udělat portál na žlutý sem. Víš co, pro kytky na barvivo. Mohli bychom. Ne, mohli bychom, ty furt za to, aby jsme byli na žlutý cestě. Asi vystupujeme, co? A loďku si bereme sebou. Dobrý, díky. Tak. Máš tu svoji? Jo. OK. A ono ne? Co to tu je? Další? Ale už ho vidím. Tu už to nech být, já tu červenou cestu neníčím. Nevím jak ty, ale mi se do toho nechce. Kdyby by se do toho chtěla? Ničí no. Červenou cestu. Tady vylezu na kopec. Tady to vypadá, že jsou hory podle ty trávy. Co to je? A jo, Extreme Hills, už to vidím. Hory, tady máme hory. Jej. Já ještě bych se hodil, kdyby ty krávy umíraly. What the fuck? Co asi dobře seká. Jsi někde tam, jo? Tady, tady, tady. Já už jak já tě vidím. Co to je? Ale to nic, já myslím, že to je nějaký epický vstup do jeskyně. A tady ty hory taky nevypadají špatně, co? Nevypadají špatně. Půjdu vám bohu se opravit kompáč. Už je skoro rozbitý. Jdej za mnou? Jo, jdej za mnou. O, tohle dělá pěkně daleko. Jdeme asi přes ty hory, co? Lehce doprava. Nebo co tu všechno je? Počkej. Máme furt ten Rufford Forest. Jo, ten Rufford Forest je hodně velký. Hoří. Ty vole. Tak to je dobrá láva, no. Máš bloky? Jo. No ty ovce, ty tam asi brzo umřou, co? Víš, jestli takhle taky zachráníš. Víš, jak pojď, tady takhle doprava. A ty vole, já jsem se do té vody netrefil. Zkusíš se trefit do té vody? Ten sám ten fotej šmejt. To víc mě napadla? Že jsme si mohli možná vzít postel za sebe noc. Uhlí. Máš fortune? Jo. Já? Nemám fortune, tak to je jedno. Tak ty máš ještě tak další potom. Nevím, kam jsi šel. Kam jsi šel. No tak. Zkus jako být malinko doleva, víš co? Prostě... Fakt jdeme jako všichni.
Klidně jak přes ty kopce. A už víš, co by si tě dneska chtěl najít? Něco pěkného. Tak už máme teoreticky toho Flower Foresta, můžeme udělat cestu. Já nevím. Druhý end. Jo, ja, dobré, jsem tu. Druhý end, víš proč? Bo aspoň bychom si mohli nazbírat enderperly. Dobře, tak to jsme museli mít ty oči. Na druhý end. A nic, myslím, že by se tam, že to je všechno vede do jednoho endu, ne? Že end je prostě jenom jeden. Tak, jedeme přes to moře? Asi jo. Čekej, když tak. OK. Trefím se do té vody? Trefím se. Nevím, zase někam odešel. Klasika. Couvá ta loď. Jo, couvá. Tak to je dobrý. Ty lodě se mi hodně líbí. Jsem tu. OK, tak trefí se do vody? Jo. Tak pojď. Kolik? 4 mi zůstaly. Ty vole. Ty dobře riskuješ. A to máš Feather Falling. A no. Deep Ocean, Deep Ocean, Deep Ocean, Deep Ocean, Deep. Jo, kaj to vidíš. Ale tady zase končí. Já vím, že F3, ale teďka nemůžu to najít, kde to je. Pod souřadícema máš potom Facing a pod tým. Jo. A tady už je zase jenom Ocean. Deep Ocean. Je však pej, tady tím prostě směrem. Ale jste dobrý? No. Že je noc a my jsme na moři, či noc, nebo otrovovat bubáci. Ne, je zaplavu těžnost. Ale vidíš, on je vlastně písku, tak to je jedno. Ale co to je? Poušť? Ne, to není poušť. Ale vypadalo to jako poušť. Jdeme se sem podívat? Nebo jedeme dál? Jdeme. Bylo by dobrý, bychom dneska našli zase vesnici. Mohli bychom. Hele, co je? Tady jsi. Nebo to vždycky aspoň ty ovce. Víš co, kdybychom si udělali postel. Ha, ovce, hlavně. 4. Aspoň bude jídlo. Hele, 5 a 6 dole. Tak já jsem prostě ten krafták, já vycraftím lodě. No lodě. Ustala. A hodíš nějaký dřevo aj? Jo, díky. Tak si pojď, mám postele. Tak, spíme. Postele a krafťák berem, ne? Jo. Co vezmeš? Aby tady byli. Už jdu. Tak kam chceš jít, po planinách nebo lesem? Po planinách. No když oni tady končí, on tady už je ten les, takže...
Takže planinou lesem. No, a další ovce. Planiny, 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 planiny. Tam vždycky na takhle budu aj rychlej přes tu vodu. Co tam je? Něco zajímavého? Jo, uhlí. Paper. Co? Nedá mi to sem, ne, to je škoda těch torčí. Co myslíš, může to být vesnice? Bude to vesnice? Asi ne, co? Tak zase přes moře, Leny? Asi jo. Tak pojď. Co to je? Ocean? Deep ocean. No to je zbyt jenom ocean. A já si myslím, že tady asi nebude chrám. Když si nemeš, jak dlouho nám předtím trval, než jsme ho našli. A já jsem ho nemusel hledat a mám tam dva a na jednou třetí. Ty, čo jsem koukal na to tvý video. Tady je zase Deep Ocean. Kde seš? Jo, tu. Tu. Všiml jsi, že ta loďka je ze spoda úplně zelená? Jo, koukal jsem na to, že jako je porostlá tím mechem. A to myslím dřív nebylo. Nebylo právě. Deep Ocean. Ale nic tu nevidím. Nevím jak ty, ale já... na obzoru. Co to je? Pevnina. Jo, taká. Ostrov, písečnatý. Sugar candy. Survival island, ještě strom. A máš survival island. Nic moc. No. Deep ocean, takže deep ocean, ale žádný chrám. Přijom nekonečný tady, po každý žu na průzkum, tak minimálně jeden, dva najdu. Pevnina na obzoru. Jo? Zase nějaký ostrov? No. Tentokrát tam není ani ta tráva. A jo, tam nějaká tráva je. Ty vojo. Hora na obzoru. Velká? No, asi tak 70 bloků nahoru. Ty jo. Pevnina. Já už ji vidím. Vodopád. Strom na obzoru. Strom na obzoru. Ty jo, zajímavý věc. Zastavujem? Tak, mám loďku. Co to je? Jestli chceš dřevo, tak já ti klidně dám. Já mám. A to je něco, co by nás zajímalo, ne? A na druhé straně. Oh, šterk. Hop. Jo, tady to je docela velký. Ale že ho zaberu. Máte ještě jsme nekráčili na průzkum, našli jsme dia? Bylo vtipný. No myslím ten průzkum, jak jsme našli ten chrám, ne? Dolů nejdem? Tu nic. Tady to je zase dolů. Další dia. Jo, a tady se vrátíme, ne? Jo. A tady to pokračuje? No, tak ne. Pokračuje. No, že ho ještě na stejně. A tady další.
Zajímavě rozpoložený. Jo, ta je voda. Tady je voda. Omylem jsem ji sem pustil. Další voda. Vyšlám tudy. Jak bys tady ten průzkum chtěl dlouhý? Jeden, dva díly? Jeden díl. Jo? Tak to ještě asi tak půl hodinky, že máme natočeno 30 minut, takže... Aha, takže tam tím směrem. A kde jsi? Tady jsem, že za tebou. Jo. A to je zase les. Klasický. Ou, ta láva tam. Trsná láva. Lenny, tady zase pokračuje moře, kudy chceš jít? Přes moře nebo přes les? Lenny. Au. Hej, ten vodopád tam, to vypadá dobře, co? Čam? A spadl jsem ti na hlavu. Na. Jak já nevím, pojde něco? Nevím, co? Tak. Já už nevím. Kane, tak to... Co máš dneska v plánu, když je teda den volna navíc? Nevím, asi natočím video. Jo, jaký? A nebo vyrendruju video. Jaký? Nevím. Co, něco, co mám v zásobě. Čarovně, jak bys mohl, tady už dlouho nebyl. Já mám ještě jeden díl nezrenderovaný, čekám na tebe. Ty máš kolik čarovně? Já mám dva. A já mám jeden, čili ty... Ty máš ten, jeden. Já mám sude. Aha, čili ty jeden vydáš, já vydám a pak ty vydáš. No. Tak čarovňák bys mohl, ten už dlouho nebyl. Ten díl, který tam máme někde ze září. To poslední těžíš? Další Rufford Forest, ty byl dneska ty samý Rufford Forest. Připadí to taky tak, že to je dneska samý Rufford Forest. Jo. Já nevím, jestli chceš přes něj jít, nebo jestli pojedeme dál po tom moři, který tamhle stejně končí. Kolem něho bych jel. Takže chceš dovnitř? No. Vlastně my ještě jedna jedenáctku nemáme, čili nemůžeme hledat ten nový dungeon. To je jedno, třeba v příští sérii. Bychom se tam aj zabydleli. Ty jo, víš, jak těžký to je dobít? Není. Ne? Skončil jsi to už? Jo. Já taky. Nebylo to zrovna jednoduchý. Ale se tam můžou furt spawnovat, čili budeš potřeba hodně torček na osvícení. Na co? Láva. Po stěnách. Jasný, láva po stěnách, když to je celý ze dřeva. Jsi dobrý Joker. To by ne, to nevím, jak by nám to dlouho vydrželo. Já myslím, že tady budu těžit. Běž někam. Běž někam. Tyhle, ty... Já tě švihnu. Hej, tak to je hajzo, tyhle, na něj jdu sekirku a on mě vezme večer. Jau! Víš, že mě akorát rozbíjí brnění? Šmejde. Tak, a je to. Je to jedno, ty si tu lopatku rozbiješ, já ne. Ale další planiny. Ne.
Konečně. Co? Co se odbuknul? Je planiny. A ne moc velký. Další Flower Forest, jo. Čekej. Ne. To není Flower Forest, ale tady těch kytek hodně. Jdeš někam s tím. No tady pokračuju, planěný jdem tam. Nebo se vyspíme. Se vyspíme. A někdo si. Maria. Já jsem zatím pár na ty planiny, ale já pokračuju tam, je to dobrý. Tak spíme? Jo. Tak pojď. Spí. Spí. Už je po večerníčku. Tak. Ten blbec. Dobrý, stačí, ty vole. Nějaký zabavnější, ty vole. No, ještě si sem dám peč vodu. Tak nemám mi to brnění furt rozbitý, hej, já tady po dnešním díle vypínám PvPčko. Ne. Jo. Ne. Jo. Ne. Už nebudu. Proč tady je ta tráva? Co tu je dál? No. Ale Birch Forest před náma. Dobře, doufám. Tak. No. Tyhle, teď tady mám tu lodi odtáhnu. Ale co to tam je? Plny. Kde? Tady vidíš tu vysoké stromy? Aha, dobré, já jsem se chtěl portnout k tobě. Tu, vidíš to? No. Co to Herobrine Challenge. Tam je dokonce levy ty liány prostě. What the fuck? To se vyskynul. Ano, jsme byli pod vodou. Kaž? Nechcu, nechcu. Nechcu. Hrva. Nechcu, nechcu. Nechcu, nechcu. A tohle ještě. R2, tak. Zajímavý. A víš, já se tady taky dbaním bordelu. Nechci. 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 Tak, dobré. Kam ty jsi šel? Já tady těším. Co? Co těžíš? Už mě vidíš, ne? Ne. Vážně? Kde tam seš? Vůbec nebylo vidět. Ty voga, proč jsou ty ovce ostříhané? Že jsi tady už byl? Hele, tam jedna. My jsme tu dma museli jít? A je to možný. Tak jako jsme kousíček od průzkumu, že jsme jako v podstatě kousek od toho průzkumu, kdy jsme šli hledat poušť, takže. Poušť. Fakt? Kdyby tam byl Nether portál náš, tak to je dobré, a jdeme domů. No, ospal bychom měli taky zakončení. Všel jsem tu hudbu.
DJ mi nehraje. Hej, ale mohla by to být ta naše pouška bez souřadnic. Když jsme asi o 2000 bloků mimo. Zkusíme najít nějaký chrám? Ale studna na levo. Tady. Nevím, já se jdu podívat nahoru, víš. Na kopec. Čeká do tebe. To, ale to by mohla být naše. Podle souřadnic by to mohla být naše. Akorát říkám, že jsme asi někde o 2000 bloků podle mě jenom stranou. Od portálu mám pocit, a nejsem si jistý, ale... Chrám. Máš? Ne. A jestli je rozbouřený, tak to je... No jestli tam je nahoře sloup, tak jsme tu už byli. A je tu savana, takže... Tak to, ten nebyl už savany, takže je to nějaký nový. A nebo jsme na druhé straně savany. Jakože... Myslíš? No je to možný. Ale sloup tam není, takže... No, co mě většinou ničil, ty chrámy. Jo. Tak se podíváme. Ne, tady jsme ještě nebyli. Ty blbec. Ne. A teďka tam bylo 10 dia. Tam byly dia? Nevím. Já to jenom říkám, že to byla debilní náhoda. Že by tam zrovna byly dia, ty jsi to takhle zničil. Já jsem tam na to nechtěl skočit, ale... Tak proč tam vůbec skáčeš, proč to mě tím zničil? Ne, já jsem byl na posledním bloku a prostě jenom jsem sešel a najednou to buchlo. Já jsem to viděl, jak jsem skočil ten pressure play. kde mám zbytek bloku? No, takže lidi jste to viděli, Lenny to zase pokazil. Chtěl jsem říct něco jiného, ale... Posral. No, řekl to ty, ne já. Ještě si dej na to autorské práva. Na slovíčko posral. Autorské. Ach jo. Ještě asi 20 minut a bude pomalu konec. A mě to stejně jak se zdá, že... ...dlouho. Co? Že už to točíme dost dlouho. A na stopkách mám 46, takže... Na taková chvíle taky není. A tam... Co? To předtím ještě máš spočítané? Co předtím? A to předtím, jak si dal střih? Než si dal střih? To bylo asi 10, takže nějakou půl hodinu, kde jsme na průzkumu. Oh, Lenny? No? Portni se. To se ti bude líbit. Vidíš to? No. Pěkný, ne? Mám to dobře. Pak si se zdržnul. Tady na vedlejší kopec. Gorona na něj, tak. No, kde jsme? A tady jsme. Konečně mi hraje nějaká muzika. Nevím, proč jsem to měl vypnout. Hele, tady zase taková uříznutá akácie, jo, misty. Tady taky, ty vole, co to je? Vidíš to tady? Mhm. Víš, co to je? Nevím. Herobrine. Asi. Shane. To jsi sem dal tyto dřevo? Jaké? Ne. Tak kde se tady vzal? Já nevím. Říkám Herobrine. Ty vole, fakt že jo? Tak lidi, máme důkaz, je tu Herobrine. Bez tak to byl Zakir. To ne, tady ještě nebyl.
Neměl kdy. Co píšeš? Ne, to jsou ty souřadnice, co jsem si psal na začátku, to jsem si jenom dal, abych to nemusel potom v tom chatu hledat. Tak jsem to jenom poslal znova. Ach, nevidíš nějaký další chrám? Pany. Ne. Škoda. Ale zase se vám napravo. Připomíná mi to sérii Large Bones, kterou jsme taky furt měli pouštět savanu. A nemohli jsme se ho tamtu dostat. Ale v planině. Vesnice. Fakt? Kde? Oh. V planinách nebo na savaně? Tam. Takže v planinách. Jo. A tu bych to aspoň fajně zakončil, je to vesnice, takže. Jo, chci to zakončit, máme. Mají tu kovárnu? Mám právě se jít podívat. Tak, já mám sklín souřadnic. A je tu vůbec někdo? Jo, jsou tu vesničani. Kováru nevidím, co ty? Nevidím. Če, to je dobrý ta vlna. Styla torčela. To je hodně vtipný. Taková taková zajímavá vesnice, jak je tady v těch kopcích, co? Pojdeš tak za mnou, nebo se portní. Však já už taky vybíhám na kopec, tak čeky. Takže ty tady chceš zakončit? Nechceš pokračovat? Nevím. A když tak by to bylo ještě jak 10 minut, takže... Nevím, jestli to stojí za to. No. Tak pojď takhle, pohled na vesnici. Časem. Jo, tady. Čekej, bude z... Tady pojď. Uvidíš vesnici i sluníčko. Jo, a nevím, jestli to stihne zapadnout. To je jedno. Tak jo, jak mi to tápne, že ukončíme. Děkuji vám za shlídnutí, doufám, že se vám to líbilo. Pokud vám zapomeňte ohodnotit, rádi se vaše hodnocení přečteme. Já jsem si teďka právě vytvořil asi miniaturu. No, teďka tada. Tak, teď mám miniaturu a my se teda s vámi opravdu ještě kloučíme, děkuji za shlídnutí. Lenny, jak se ti líbil tady ten průzkum? Jo, dobře. Nevím, jak to nemusíš furt spamovat. Jedna to tam je. Tak jo, a... No, zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čau. To je blbec.